Teď si tedy ukážeme boty Nike Darwin. Tak si tedy otevřeme krabici. Podíváme se na ně. Jak už tedy můžeme zjistit od předešlých, jsou tedy výrobcem vlastně navrženy pouze v bílo-černé barvě. Jako opět zde vlastně vidíme typické logo značky Nike. To samé vlastně i na druhé straně, akorát, že už není teda v bílém, ale je vlastně jenom takhle vyryto. A ještě vlastně zde takhle na špičce boty. Tak se tedy pojďte na ně podívat.